Marvel Spider-Man 2 má poměrně dlouhý a rozsáhlý úvod, kde vás hra naučí, jak hra funguje a jak se ovládá. Ale i přesto je tu spousta věcí, které vás hra nenaučí. No a přesně na to se podíváme v tomhle videu, kde si řekneme 7 věcí, které vás hra nenaučí, a to bez spoilerů. Číslo 7. Asistence houpání. Pokud hru zapnete bez toho, aniž byste se nějak zásadně vrabili v nastavení, hra bude fungovat úplně stejně jako první díl. Ale pokud se rozhodnete do nastavení zabrouzdat a trošku se tam pár věcí poupravit, a konkrétně asistenci houpání, můžete rozdílit toho, že houpání ve Spider-Man 2 bude fungovat velmi podobně jako ve Spider-Man 2 na PlayStation 2. Tudíž více realisticky a daleko náročněji, kde každé zoupnutí vás stáhne směrem k budově, ke které se zrovna přichytíte, a jakmile se jen přiblížíte k zemi při zoupávání, tak se vám zoupnutí přeruší. Já osobně bych doporučil si asistenci nastavit maximálně na 5. stupeň, s tím, že pokud se zoupnete, bude vás to jemně táhnout ke straně, ke které jste přichyceni, ale ne tak silně, a budete moct stále se zoupávat těsně nad zemí. A zároveň si budete moct zapnout i fall damage, pokud byste chtěli co nejvíce reálný zážitek. Číslo 6. Odemykání dovednost. Ačkoliv se to nemusí zdát, dovednosti jsou ve hře skoro to nejdůležitější, oproti prvnímu dílu, kde byly jen fajn doplněk souboji. Co se týče obou dvou Spider-Manů, 100% bych doporučil odemykat zásobování kombi, což je jedna z prvních dovedností, dále dovednost nakládačka u zdi, která je perfektní i na větší nepřátelé, kteří toho vydrží víc, potom zvedání těžkých objektů, které je zase ideální na větší nepřátelé, a co se týče Petra, tak jeho Venom dovednosti jsou naprosto super. Jen jak asi všichni víte, aby vzniknul Venom, musí Peter o symbionta přijít. Tím pádem i o jeho dovednosti. Takže bych doporučil ze začátku se zaměřit hlavně na dovednosti týkající se jeho mechanických paží. A u Milese bych doporučil se zaměřit na Venom Megašlech Chvilka pro sebe, která vám zároveň doplní veškeré soustředění. Na co se ale můžete dále soustředit i vy, je moje další video. Takže pokud se vám tohle video líbí, můžete dát tlačítko odběr se zvonečkem, aby vám další video už neuniklo. Číslo 5. Vedlejší aktivity. Ve Spider-Man 1 byly vedlejší aktivity jenom čistě jako doplněk a nijak extra jste se o ně starat nemuseli. Bylo tak nějak jedno, jestli je máte splněný nebo ne. Ve Spider-Man 2 ale jsou vedlejší aktivity možná stejně důležité jako plnění příběhových misí, co se týče odměn a vylepšení. Takže bych vám poradil jich vždycky udělat co nejvíce, než se vydáte na další příběhovou misi. Protože vám to průchod tou misí může značně ulehčit, ale nebojte. Vedlejších aktivit ve hře není tolik jako v jedničce, což teda mně osobně přijde jako chyba, ale pokud někomu jde hlavně o příběh a vymaxování postavy, tak ho menší počet vedlejších aktivit jenom potěší. Každopádně mně osobně přijde, že těch vedlejších aktivit je méně, až jsou zároveň v některých případech i horší, ale o tom když tak až jindy. Číslo 4. Technika obleků. Ačkoliv dovednosti jsou jedna z nejdůležitějších věcí ve hře, řekl bych, že technika obleků je ta nejdůležitější věc ze hry. Minimálně co se týče soubojů. S tím, že veškeré vaše tokeny bych zaměřoval hlavně na zdraví a soustředění. A soustředění bych upřednostňoval jako první, protože čím dříve budete mít třetí lištu soustředění, tím lehčí budete mít průchod celou hrou. Takže celkově musíte soustředění vylepšit 5x. A ano, bude vás to stát sakra hodně tokenů, ale vyplatí se to. A k nabrání těch tokenů právě nejlépe slouží ty vedlejší aktivity. Ačkoliv by někdo mohl říct, že poškození je to hlavně, co se máte zaměřovat. Mně osobně přijde, že to poškození nemá skoro žádný skutečný efekt. Je pravda, že ve Spider-Man 2 ty nepřátelé vydrží strašně moc oproti jedničce. A i to, že máte poškození na max, na tom vůbec nic nemění. No a pohyb snad nějak vysvětlovat asi nemusím. Název mluví sám za sebe. Číslo 3. Mysteriovo challenge. Určitě bych doporučil dokončit všechny Mysteriovo challenge, které jsou v podstatě podobné úkolům od Taskmastera z prvního dílu. I když mně přijdou méně zábavné, i přesto to ale neznamená, že by Mysteriovo challenge byly nějak špatné. Právě naopak, jsou celkem fajn, jen mi Taskmaster přijde prostě lepší. Každopádně za ně dostanete hrdinské tokeny, které jsou ze začátku hry těžké k sehnání. A k snadnému plnění Mysteriovo challenge doporučuji mít odemknutou Milesovo vlastnost Venom Megašlech, který vám doplní všechny lešty soustředění a vy tam můžete použít rozhodující útoky, které většinou těchto challenge jsou právě podmínkou. Číslo 2. Prowlerovo skrýče. Doporučím udělat všechny Prowlerovo skrýče, a to hned ze začátku hry, jakmile to bude možné.
Jakmile dokončíte všechny skrýše, nejenže dostanete novou sadu obleků, což samo o sobě je fajn, i když nejsou moc super, ale hlavně dostanete větší poškození v neviditelnosti, které tu můžete použít i během souboje a na rozdíl od technických obleků je ten rozdíl opravdu znát. Není to tak, že byste najednou všechny vypli na ránu a byli naprosto neporazitelní. To určitě ne, ale ten rozdíl je docela dobře poznat. Takže stejně jako ostatní vedlejší aktivity, tuhle bych obzvlášť doporučil splnit co nejdříve. Než se vrhneme na číslo 1, tak zmíním Fast Travel, který ve hře funguje tak, že si vyberete v podstatě jakýkoliv místo na mapě a tam se během 2 necelých sekund přesunete. Musíte mít ale odemknutou celou čtvrť, abyste se do ní mohli rychle přesunout. A to uděláte tak, že každou část té mapy, každou část té čtvrtě musíte nějakým způsobem projít, proletět, zkrátka a dobře nějakým způsobem prozkoumat, aby se vám ta čtvrť odemkla na možnost rychlého přesunu. A tohle musíte udělat úplně u všech čtvrtí, aby se vám potom odemkla celá mapa, abyste se rychle mohli přesunout úplně kamkoliv na mapě budete chtít. Číslo 1. Funkce z prvního dílu. Jak už jsem říkal, hra se hraje v podstatě stejně jako první díl a to platí i pro drobnosti, jako to, že na každý okraj baráku si můžete kleknout a to vám usnadní pohyb po jeho okraji. Což je něco, co vám hra ale vůbec neřekne, ani vám to nenabídne, jako v prvním díle, že máte zmáčknout R3. Prostě nic. Ta funkce tam je, ale hra vám to nijak neřekne. A další věcí tak je přilepení se na jakoukoliv zeď a strop. Hra vám to opět nijak neukáže nebo neřekne, ale na jakoukoliv zeď nebo jakýkoliv strop si můžete vyšplhat, vystřelit se, přilepit se a tak podobně. A odsud můžete tiše likvidovat nepřátelé. Ale je to zase věc, kterou vám hra prostě neřekne. Hra vás opět bude učit, že čtverečkem se bojuje, že R2 prostě se zhoupáváte. To takový úplně základní věci, které každý, kdo hrál jedničku nebo předchozí díly, nebo ani nemusel hrát, tak nějak pochopí a zná. Ale to, že prostě se můžete kamkoliv přilepit, nebo to, že na okraji si můžete kleknout, aby se vám potom líp pohybovalo a tak podobně, to vám prostě hra neřekne. Což jako neberu jako mínus, ale když už nám hra chce ukazovat úplně všechno od začátku, tak by měla teda tím pádem veškeré funkce a ne jenom vybraný. Každopádně jsme už na samotném závěru. A mě by zajímalo, která z těchto věcí vám přišly nejužitečnější nebo vám pomohly nejvíce. Tohleto bych byl rád, abyste mi napsali dolů do komentářů a já vám moc krát poděkuju za sledování. Děkuju moc všem za veškerou podporu, lajky, odběry, všechno, co mi sakra prostě dáváte, jste naprosto boží a moc si toho vážím. Tak jo, mějte se krásně, uživěte se zbytek dne a zatím čus. Better think twice next time.